ty mi tady ty vaše zasraný prácky na tom stole budete tady ležet, tak přísám, že sem přijdu s tou skurveným baseballkou a ty kolena vám otočím na druhou skurvenou stranu. A to by bylo k tomu. Co chceš, JJ, kurva? Co chceš? Řekni, že? Co chceš, to je důležitý. Cože? Já nic nechci. Já jsem tu černou hubu hejpnul, tak já jsem polkl jenom, pardon. Takže ty tady budeš polikat. Aha. Pardon. Myslíš, že? To je... Ty jsou moje prachy, JJ, vlastně. Ty mám prachy. Moje prachy. Okej. No nic, prostě někdo pojďte se mnou, budete vždycky běhat, protože dnešní první jde, bublí to. Pablo? Budeš jít na vysílačce, až budu volat. Má jistě, běhneš pro ně. Co je nový? Takže Pablito, jo? Sí, senor. K tobě mám velmi short speech. Výplata teď je za 2 týdny s tím, že ty vedeš podnik. Jo, my basically no, ze začátku jsi tam bral, protože nebyla na nějakou podporu trávy, ale teď už tam necháme všechno, to prostě to nesype tak jako dřív. Neblejme tě za to, ale je důležitý, abys nějak promyslel ten, chápeš, ten hop-up, aby se to nějak posunulo, abys mohl ty zaměstnance vyplácet a abys ty hlavně z toho mohl taky žít, jo. Takže to bude, když taky s tím trochu víc pomůžem, my jsme se na to trošku vyprdli, my jsme mysleli, že to chytneš, ale on to jako není úplně lehký tady biznis, takže my ti zkusíme s nějakýma spolupráce a pomoc, abys nazbíral cashe, ale tak či onak dostaneš výplatu a my víme, že ty jsi takový, že ty jsi schopný ty peníze vzít a zase nacpat zpátky do vanely. Já ti doporučuji, aby jsi si využil na všechno, co potřebuješ, nějaký nájmy, třeba auto, něco takového, není raketa, jo? Vem si, že to je prostě výplata za 14 dní. A je to takovej tvůj boot. Jo? Je nám jedno, co s tím uděláš, pokud potřebuješ nutně něco zaplatit nebo nějakou house, striptérku, neřešíme. Tohle jsou, ber to spíš tak, jako že to jsou prostě peníze pro tebe, nám jedno, co s tím uděláš, taky ocení za těch 14 dnů, tečka, už se v tom zamotávám. Takže tak. S tím, že ještě než ti to dám, tak veškeré licence, nápoje, nájem jsou zařízený, jo? Takže to ti pokryjem, to vůbec neřeš, OK? Si jenom, senor, když se kouknete do systému, do toho, že financí, tak já nevím, vždycky tam mám ty vejplaty a zisky a vždycky to na vejplaty vydělá, tak nevím, vodka se vám info. Zdá, že... Já tam nevidím, já mám špatný info, tak jsem slyšel, že nevyděláme rakety, tak jsem to asi tak bral, chápeš. Tak jsme vydělali 40 tisíc. No jasný, ale mě jde o to, abys ty zbyl hlavně jakoby, ty jako majitel, tak abys byl v bavlnce, jestli to chápem, nejenom abys přežíval. Ty víš, pak z toho Unicode Display můžeme platit třeba ty akce, chápeš? Ještě tak mi pak hoď, prosím tě na e-mail, já tam vůbec nemám přístup do nějakých financí. A máš tam přístup. Tak mi to znovu hoď do toho. Já ti tam pingnu. Jo, takže chci, počkej, kolik máš dostat, já už to vidím tady. Já ty prachy jinak narvu do ty výživné vody. Jsem do ní narval nějak 10 táců, tak... Ale jestli se tím chceš živit... Nakoupím další. Jestli se tím chceš přivydělávat, investuj do čeho chceš. Jsou to prostě tvoje prachy, OK? Není vůbec žádná podmínka, abys to investoval do... Jo? Remember it. Asi všechno, ne? To je pro mě. Jo. A pošli nám se... Jsem ti říkal, že prostě nežiješ v bavlnce, chápeš? Musíš zvyknout na to, co je prostě bavlnka, chápeš? Pardon, já jsem dneska dostal boží pěstí na solár. Boží. Jo, to jsem viděl, dorazilo. Grazie, senor. Není vůbec za co. Pomůžeme ti ještě, jo? Potom probere na ty finance, teda jak na tom seš. A dojdi mi, prosím, pro JJ. Trochu obecně alkohol, jo? Opatrně s tím. Co tak, vole? Zastínuje mysl. Dobře. Budu to kompenzovat Coco Motionem. Krásný. Grazie, signori. To někdo vynechal, kurva. Komu jsme dali víc cash, protože má nějakou aktivitu, jakože to něco dělá, vole, než že tady sice OK je, ale to dělá nic. A tak dále. JJ, jsi na řadě. Já? Si. Lo siento, señor. Jo, v pohodě. Ach jo. Koukám, vole, že u tebe budou
Vánoce a Pablo, jestli to prochlastáš. Jo? Ne, seděl, já za to platím výživnou vodu na trávu. No, Riko, ta Fernando. Senior, jak jste mluvil o tom Fight Clubu, tak nevím, jestli vám to říkal Niko nebo někdo, kdo s ním mluvil, ale ptal se mě a Ricarda, jak jsme viděli to v chodu minule, kdy to bylo ve středu. Kup nový auto. Tak jestli tam nešlo nějaký no. Někdo s ruským přízvukem, že opak někdo unes s ruským přízvukem, jakoby. Chtěl unes, ne? Nebo chtěl, já nebo asi, něco asi to dám to. Já si dám prémie všem. Že ho sledovali a chtěli se pokusit jo, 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 to vím, to jsme... Aby si neřekl, že jen Rusové mají faily, jinak je důležitý to vnímat nějaký číslo, z obou stran. Ten týpek, nebo Ubra, to je to nějaký ruský řidič, víte, ne? Bogdan. Bogdan, jo, jo. Asit. Ten dělá pro Vanilu řidiče. Jo. Pro Vanilu? Nějaký Rusko. Pro Bahamu. Jo, jo, a je to nějaký Rusko, je zmrt. Jo, je to Bogdan, no, se jmenuje a já jsem psal právě info do cloudu o něm. Ukrajinská armáda v kusce. Jo, v pohodě, Fernando. Ale nejde ten Bogdan, co dělal tu sekuritku tomu princovi? Je to možný. Jo, to jsou právě jedna věc, to bude asi on, no. Jdete mi, jdete mi chvilku, já jsem se převliknout, vole, smrtí mi v tomhle volovým platné, vole. Poslouchej, Pablo. Jo, no. Když už jsme u toho, víš jak, počkej, víš jak jsem ti psal. Ohledně toho e-mailu, co se týče toho prince, ozval se nějak? No, tak já mu jdu zavolat. Nebo vzal se mi ani hovno. Se... On je v kontaktu s Phoebe, takže možný, že volal nějaký a ona je teďka na dovolený. Jo, dobrý, takže zkus mu nějak napsat a jako rozumím, že později taky to možná nevíme, nicméně pokud ti neodpoví zítra do nějakých 8 hodin do večera, tak předej tu naši komunikaci Ramonovi a Ramon mu nějak vysvětlí, že to, co jsme si zaplatili, že prostě dostaneme, ať už mě nejebe. Jdu na to, senior. No, chlapáci. A jedna ženo, a koukám, vole, tady podle, vole, barvy tepláku, brzy druhá, vole. Tak, chci něco chtěl říct. Dobrý den. Těma rusákama, vole, manichůze. Nějak moc aktivní, vole. Nicméně, ještě taková, když jsme tady, tak vás chci vám oznámit, že Vanilla bude mít příští sobotu, jakože tuhle, co bude, příští týden, tak bude mít wellness, takový, vole, team building, dalo by se říct, jo. Tak, jste zvaný. No, jestli máte nějaký kamarádičky, vole, nebo borky, který vás nebudou motávat kolem prstu, žemeťu, tak si tam můžete pozvat, koho chcete. Duffel bag, garbage bag, medic bag. Kuku. Romino, děkuji za subíka. No? Kdo dostal nikdy, abys tam reprezentoval podnik a ty to chceš rozdat mezi kolegy. Jo, musím to. Tak jako když to rozumám mezi kolegy, tak oni budou spokojení a Ariane, budou líp pracovat. Což je nějaká jiná, než s kterou měl něco Matthew. To už jsem ale... to fakt chtěl udrvi, vole, že další no. No, jako je to jiná, než ne ta stejná. No. Ale drží balík peněz. A on má jakoby nějaký hlubší plány, co se pak týče společného života, to jsem tak pochopil. A chtěl bych pak na ten wellness, ale akorát... Ne, dlouho se znají? Jak dlouho se znají? Něco okolo týdnu, mám pocit. Slyšíte to? A už mají společný plány svýho budoucího života. Vejt to říkal takhle, že mají budu... Nebo je to ta samá televize? S kým? Jestli přijdete někdy s frajerkou, kterou budete znát týden a už si budete chtít vzít. Nebudete jí říkat každou... To jsem viděl, to jsem viděl. Samou. Že vole, já budu vaše smrt normálně. Oh. Jo, jo, je. Matthew. To připadá jako ta je samá to, televize, no. Tvoje kamarádka. Jak se jmenuje? No, Ariana. Jo, Ariana, ty mi to vypadlo. Jo, to je vsere, JJ, Barney, takhle se na premii, mělo to být pro tebe, ne pro ostatní. Řekli, jak to zainvestuji nějak do podniku. Si se ne. Pak se mi s tím připomíná. Já musím s tím dělat, co chci, ale prý to můžu dát do podniku, no. Jinak situace s těma bráchama znáš? Si, já jsem to už vyřešil včera, tak doufám, že to pochopili. Pochopil jsi to Fernando, jo? Si, senior. Senior a... Možná ještě. No, já jak to nepochopí, tak ho dajte vědět, já si to s ním poreším a už to jinak dopadne.
Já se to k ním vezmu do svých. Alebo, když se na Ramon nebudeme hrát. Angel Bash tam. Tak jako mohl bych toho Rangera prodat aspoň. Nebo já nevím, je ten Ranger přijde ideálka jako. No. Já to taky zainvestuju do podniku. Všechno. Jako myslíš do fightu, jo? No. Ten Pefe Love, oh oh. To je kurva B-Rater jo, pivko, jo. Řekl, abys to nedával, no, do podniku. Můžeme ještě něco. Tak já řeknu, že jsem hluchý, že jsem dostal bombu na ucho. Oh, senior Gringo? Dneska mi volal někdo od taxikárov a číslo... A to byl asi ten taxikár, čo minulé po vás přišel tu pred Vanilu. Něco od vás chcel. No, nevím, právě že, to mi nepovedal. Ale mám tu jeho telefonné číslo. To měl prosím tě najmout. Sejmuli ruský letadlo. Nad Charkovem, takže u Charkova furt funguje air defense. I po všem těm, po všech těch raketách, to? Tak to je dobře. Zase. Si senior. Pak spolu pokecám. Si senior. Jo, poslouchejte, včera se nám tady rozmal takovej nešvar. Zjistil jsem, že naše tanečnice nemají rádi. Máš vlastní rostlinky, jo? Jim schazujete sebevědomí, že máš tam něco mít, jo? Tak zkuste to brzdit, protože takhle bychom je museli zabíjet a to jim nechce. Nechápeme se prostě, vole. No. Jo. Nikdo nechce řešit žádný, vole, další problémy, vole. Ty vole, to je... Jo, pobyl. Jen jsem k tomu chtěl říct, že normálně nejsem Larata, ale pokud uvidím někoho si brát do huby moje tanečnice, tak to řeknu Ramonovi. No, štětky. Co jsi to řekl? Kdo? Čau, Maxik. Hola. Maxík, co jsi říkal? Slyšel jsem, že tady někdo řekl štětky? Já jsem to taky slyšel, ale já si blbě slyším. Slyšel ještě někdo z vás, že tady někdo řekl štětky? Nebo jenom ty dva starý? Taky jsem to slyšel, seňor. Taky jsem to slyšel. Taky jsem to slyšel. Dobře, tak ať půjde tady rovnou k nám tady, ke mně se posadit po levici, kdo to řekl. No, budem tady tak dlouho, dokud se někdo nepřizná, kdo to řekl. A byl bych rád, kdybychom tady dlouho nečekali, protože Ramon bývá na straně, když potom dlouho čekáme. Uh-oh. Nějaký dlouho vlasač, prý. Felix nebo co? Tam mají. Nevím. Nemá takovou kliku, že ten, že řekl ty štětky, nevím, tak minimálně k tomu by okolo to určitě uslyšel. Ne, on se přizná. A co je tady to za fit, vole? Že to byl ty? Ten se mi líbí, takže ono. Aha. Jo. Takže potom, co Pavlo řekne, ať mu nikdo neuraží, tak ty mu řekni, že jeho pracovnice, které nám tady zaštiťují náročnou práci, kterou my bychom nemohli odvadit, jsou štětky, chápu to správně? No, on říkal, že nemáme říkat před ním, až jsou štětky. Ne, že to nemáme říkat před ním ani před ním, a ne, jsem pochopil správně. Já to omlouvám, Pavlo, se omlouvám, Pavlo, nechtěl jsem tě... urazit. Tvoje pracovnice. Dávej si bacha. Jak jim říkáš? Profesionální nebo tanečnice nebo... Sexuální pracovnice. Sexuální pracovnice. A Izabela tady stojí napravo ode mě, jestli jsi slepej ještě ke všemu, vole. Jo, a já sexuální pracovnice nejsem. A do prdela, já se na to můžu vysrat, dobrý, no, tak já jdu. Nicméně chápu, že tady došlo nějakému nedorozumění, ale... neočekávám, že bys tebe urážel potom už tady, že jsou nějaký štětky. Jasný, já jsem profesionál v práci. Tam nebudu třeba na všechny. Já jsem si vědom, kolik jsi dostal, ti to přeju. Ale pořád jsem si vědomý toho. No, já musím jít, volá mě směna. Noční. Ej, on si ze mě dělá prděl. Jeff si asi nevydělával. Ještě jednou. Kde je Ramon? Někdo volá, Ramon mi volá. Jo?
No, jasný. Řekni, ať dojete potom dovolené. David je velký debil, děkuji za Twitch právě, děkuji. Ty pičo. Ty co? Ramonův Twitch, já nevím, jaký má kanál, ale jeho nick je Pápa. Mimo charakter, Pápa. Co kurva? Já nevím. No GG, chraň tě. Kdo dostal RTX, nevím. Jeb na zaměstnance, všichni tam do tebe jedou, nevím, sám si řekl, že Vanilla. Hej, já to dám určitě holkám. Pohodě, pohodě. A určitě to dám Santiagovi, Maxíkovi. No. Na schodech, že? Doufám. A Phoebe. Gra Phoebe, ty vole, ta si podtrhává hubu, teda hubu. No. Vejplatu od huby. Podle mě to bude něco jako čereme, víš, zakopl na schodech. Vestarsky Vasiliva. Nepřítel chce zničit všechno. Hoří letiště a sklad oleje. No sklad benzínu. Mám vůbec něco dostat, ty vole. 50 litrů. A to ještě neprodali trávu, mám dojem. Jo, prodali. Izáku, ty jsi prodal tu trávu už? No, už byl vývoz, no. Proto jsou ty peníze. Aha. Komu jste to dali? Ježiš, to já nevím, to bylo kontaktka z kabela. Dobře. Kdyby si kdykoliv chtěl pomoct, tak stačí napsat, jo? Klidně i s tou trávou, kdyby ti vypadl ten jeden ze dvou. Určitě, určitě. Napíšu, nebo se zaozvu někde na vysílačku. Jo, já v noci nemám co dělat, takže nemám problém si počkat v autě. Si, si. Beru to na vědomí. V limuzínu ta se k vaně hodí a dá si využít na další věci. Ty vole, to bych musel mít 5 milionů, a ne 50 litrů. Tvoje auto by mohlo být pro kartel Mercedes-Benz G v GTA, to je benefaktor Dubsta. Pojďte do fronty všichni. Ne, žádné fronty, budu říkat jméno, ten člověk ke mně dojde, řekne děkuju. Do fronty stejně na chvilku půjde. Co tu děláš, vole? Aha, peníze, vole. To jsem taky neviděl, ani nepamatuju, vole. Hovada. OK, první jméno. Je tu nějaký Levy, Woodman Levy. Tak. Černo, prostě. Jestli to rozdáš, tak jsi PPGA. Lidi, mě nejde vůbec o prachy, jako, já myslím, že tenhle server má dost hráčů, který se honí za penězma jenom a prostě jdou sámošky trávy furt dokola a prostě chci to RPčko, je to hlavně. Ujelo trochu. Levy Roudna, Barney, je tu Barney? Není. Barney, no. No a pojď sem, dáš mu to, jo. Musí rád. Já když se ho zeptám, jestli to dostal, tak, tak se dozvím, že ano. Ano, mám Pablo, deset, co to máš za boty? Mám desítku, bude. Pablo, co to máš za boty? Jo, o těch botech to... No, my už jsme měli konverzaci o těch botech. Je tu nějaký Diego? Je tu nějaký Diego? Diego chrápe. Je tu nějaký Mateo? No jasně, že jo. 10 000 pro Barneyho. Já jsem řekl, že přijdeš a řekneš děkuju, vole. Tak když teď kopíš pořádnou káru, tak pak se o to nemusíš starat. Tak já mám pořádnou káru, jako podle mě to splně účel, má to je to prostorný. Ano. No. Hector. Ty furt hodláš spát u mě na gauči? Hector není asi... Augusto nějakej. No vlastně, abych si byl nějaký byt pro najmout, že? Taky Augusto. If Augusto. Ty nechceš spát v tý koňský vile? Izák. Nic dobrý, to nic. Já nevím. Ty jsi F Augusto? Fernando, si. F Augusto. Potom, co se tam stalo naposled. Fernando Augusto Cruz, senior. Co se dostalo? Ty o tom nevíš. Že? Izák, nic. Ty o tom nevíš. Izabela. A, já nevím, co se stalo, vyvle. Izabela, vamos, vamos. Mě dopadeli. Tak prostě, mi jednoho dne, když jsem byl v Jeloučiku, zavolal senior Macho. A prej, máme pro tebe překvapení, přijď do koňský vily. Tak já jsem tam přijel. Taký Javier Uno, vole. Otevřu dveře od ložnice. A tam prostě... Jeden borec, dva borci, co se nakládají a všichni mají koňský masky. Nevidím, hej tu. Já tam vlezu a prostě Maxík tam začne řechtat, vole, to natáčí telefon. Matthew, já myslel, že se zeseru.
No, tak skoro se mi pobodal, ty vole. Mateo Cruz? Jo, vytáhl jsem nůž. Vytáhl jsem nůž a říkám, čuráci, já vám ty vaše koňský péra uříznu. Mediovi ne, Mateo si dávám. Teď už chápu, proč tam nechceš bydlet. No. Já mám fobii z koní, víš? A proč? Proč si neseš jenom třeba nějakou velkou vilu, co bys si pronajmul? Ti ten barák nestačí. Tak abychom mohli bydlet spolu na žíni. Cože? Nechtěl vtipku bejt, vole, s těma vilama, jo? To, protože Pablo říká, že nechce spát v tý koňský vile. Já vám řeknu story, jo? Když, ta polovička nebude vidět, že mají výplatu nějakou. Sebastian už tý koňský vile jsou nějaký skříje, nebo tak něco? Jo, hovno. No nevím. Ten je se mnou, ten je se mnou. To si musíš napsat na zvonek a pak tam budou. Santiago, nějaký Santiago. Jo. Ty jsi Santiago? Jsi. Ty kam je nějak? Kolem 500 ruských tanků se blíží ke Kyjevu ze tří různých směrů. A jak se tam dostanou? Jak se tam dostanou, kámo? Jo, a ještě jednou Santiago, dobrá práce. Gracias. Kyjev po noci bude srovnaný se zemí, ty pičo, co to je? Ještě jedna osoba, ne? To vidím. Je nějaký Marko? Není to Marko. Coppola, ne? Asi ho to bylo. Ještě šutý tílko, ne? To nebylo. Tam byl, ne? Hej. Nebyl, seniore. Nebyl. Se jméno. Ricardo Cruz. Vydrž. Pepper. Kurva, kdo to zase je? To je ten soldát dole. Jo, ještě jednou, co? Ještě jednou, cože, ještě jednou. To jméno. Ricardo Cruz, senior. Není to brácha Matthewa? Si, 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 no. No, tak to dej Fernandovi. Co? Ty vole, se to zajebal, tak kde je ten? Kde je? Ej, jako já se slyším, tam akorát zapál, hoří prostě, ten sklad počkám, benzínu. Jo, no tak to je ono, tak to, co děláš? A ty? Kdo? A ty? Tak ti dělá, dobré. Dobré, jim hovino. Muchas gracias, señor. Takhle. Hotovo, ne? Ten kompon, co vidím. Chtěl by to nový auto CK s plnou kapacitou na nic. Lidi, co? Tak, teď zaplatíte 5000, vole. Přijímací poplatek, vole, dělejte všechno. Vamos! Já zprd... Padejte do prdele, vole, co si ty tady... Aha, už jsem chtěl splatit něco. Nájem! My se známe? Jaký nájem, co? Anfil, no to byla ten druhý. Ještě jenom děkuju všem. Maggie, chci s náma pak tam mluvit? Hele. Chceš to ukázat? Dva, pojďte sem. Pojďte taky, pojďte sem. Chtěl jste se mnou mluvit, senior? No. Ten si ti povedl, Matthew teda. Jo. Pojď. Vy dva stejně, teď nemluvíme na JJ, jo? Vy dva. Izák a tady Jimmy Santiago. Ty kokot tam chodí, Sebastian. Jo, ty jsou hrozný, jo. A vymýšlím teď to, co bude na tady ten pátek. Bude se to jmenovat Rodeo. Vymyslím Rodeo. Choreografii, předám to někomu, kdo to zpracuje. To dobrý. A příští týden pronajmám tu loď, takže by bylo dobrý, kdyby dneska třeba, nebo nevím, v průběhu nějak těch týdnů. Napsal na government, že máme vzájem si pronajmout na jednu noc loď, jestli to jde. To bude? Aha. A je to ohledně toho nápadu, co jsme se to... Jo, jachtu, jachtu. Dobře. Si senior, si senior. Tak super. Schovej si ty prachy, že ti je někdo ukradne, vole, a pořádně... Jo, jdu s tím do banky. Jo, jo, jo. Kup si pořádně něco za to. Bárny mu pak hoď ty prachy a... Si. Si. Krás. Pardon, toho udělá. Dvě várky, nebo dvě kila. Co je? To je... What the fuck? Tam byl duch? Dvě kila pro Vagos. No, dvě kila pro Vagos. Co se nejdřív? Koupej a hned až budeš mít. Aspoň na tu dubstu auto pro kartel hodí se. Tak jsou Maki Sigu, dobrý. Ty jo, já jsem to vůbec nečekal. Dostal z výplatu, jo? Jo, jo, jo. Ale jako hodně štědrou. Kolik? 10. Ty vole. No to je paráda. To je moje první výplata, to jsem fakt nečekal.
No, to je výplata od rodiny. Já jsem dostal trošku víc, já to přerozdělím ostatním, ať i ti, co nejsou v rodině, dostanou takovou motivaci. Tak, se, tak Pablo, ty si to zasloužíš, jo? Tak ty to tady celý vedeš. No. Při to trošku, že ty peníze jsi furt v práci. Já nevím, za co to utratit, jo. Já se koukám tady na těch 50 hadrů a říkám si, ty vole, to bude to... asi tak 1500 výživný vody minimálně. Tak někomu, tak si koupit auto třeba nebo motorku? No auto už mám. Počkej, a to je skoro za 50 tisíc, tak to je nějakých, to radši nechci vědět, kolik to je čerenkovu. Ty vole, to já bych nespočítal, pojď s tím do banky. Já už do bankomatu. Chceš hodit, Pablo? Tamhle na té motorce. Zase to byl nějaký vošous na motorce, viděl jsi to? Jo, my už jak jsme tady byli odpojeni, jak tam někdo na krosce projížděl ve dvou na jedný. Ty vole. Já tě svezu tentokrát. Tak to já se rád nechám svíst. Okay. Kurva, krám zasranej. Mierda. No hurá. Izabela, jdem to uložit do banky. Chceš taky? No, já mám něco na práci. Tři. Dávaj nikomu kej, stejně tě nikdo nerespektuje. Tak... Dobrý pracovní vztahy nemusí být založený na respektu, hele. A teď už na to mám pozici, tak by se ho konečně mohl začít budovat nějak, no, jenom prostě potřebuju, aby ten Santiago, prostě řeknu Santiagovi a ten ho zbuší za mě. Já už odpadám, tak si to nechaj na uši, nikomu to nedávaj. A čete, proč vás to tak trápí? Nemusím, jako, izná benga, keď jsem zaplatil fakturu. Počkej, vole, já tam teď nějakou. Hola. Sorry za VIP vstup. To je teda parkování. Kurva. Dobrý den, slečno, zdravím. Já bych potřeboval tady jenom jednu věcičku od vás. Jo, přesně to. Počkej, to je ten s Bahamy. To je Kastaňa. Extra. Tak jo, díky, mějte se. Adios, senior. Adios. Chápeš to, já měl na nezaplacených fakturách, že... Ten ty prachy nemá ani. Kolik mám, 58 hadrů? Ty pičo. A ještě 10 by zbylo. Ty vole. No, tak já bych řekl, že dobrý, tyjo. Myslím si, že finanční situace v Los Santos se teďka hodně zlepšila, no. Kde to je? To jsem vůbec neslyšel. 10k je pro Barneyho. No tak já těch 10k nebudu dát u sebe, ne? Já nevím, nebyl to ten hajzl z před Vanily? Nevím vůbec. A jako ťuknul bych do něj možná málo. Ale no, to je zbytečný, to nemá cenu. Ty si to neuložíš do banky? Ne, já jsem se s vámi jenom šel projet, senior. Aha, takhle. Já jsem si to dal přes bankomat. No tak jo, dostal jsem zaúkolováno.
objednat tu jachtu. Jachtu? No, o tom nic nevíš. No já vím, že má být třeba nějaký team building, někde nějaký vinice nebo? No tak má být vinice a pak ještě za dva týdny senior Machu si vymyslel, že bude nějaká pořádná akce na jachtě. Takže Vanilla si pronajme na jeden den jachtu a budem tam mít obrovskou pořádnou pařbu, během který bude nějaká bojovka, že se bude vyšetřovat vražda nebo tak něco. A myslím, že tam přistál e-mail pro tebe, ohledně toho. Teda máš vymyslet scénář. Pecka. Fakt? No tak to je paráda, dvě mouchy, dvě pecky v jedný. Jo, že tam se budou nějak jako, že tam bude nějaký divadlo, nebo ne divadlo. Že prostě tam lidi budou chodit po dvojicích, budou chodit po různých stanovištích, tam se vždycky se hraje scénka. A vždycky z té scénky bude zjistit nějaký úkaz, kdo je vrah. A takhle, když projdou třeba pět těch stanovišť, tak budou vědět z toho, kdo je vrah. A pak kdo řekne asi výherní odpověď, tak dostane nějakou odměnu. Jo, jak to se strašně těším, to je totálně skvělý. Když se dostanu do rodiny, tak si říkám, že už jako nic lepšího být nemůže a ono to je prostě... Teď je to furt lepší a lepší. No máš štěstí, že ses přidal zrovna, když se rodina soustředí na tu Vanilu. Zase Barney, kurva, chci spát. Tak jak jsem říkal předtím, mně přišlo, že už jste jako všichni pro mě jako a rodina byli, protože já jsem nikoho jiného neměl ve městě a všichni na mě byli milí. Jo, to je strašně hezký. To, co říkáš, Maxíku, počkej, volá Barney. Máste, no. Kundi, hvízde. Jdem na ten kulečník, vole, už jsem tady, vole. Připravenej no, a klidnej jako někde. Ty vás jsem úplně stáhanej, Barney, po dnešku. Ale tak dáme jo, jeden kulečník. Chceš? Ne, dáme jeden kulečník a jdu krapat. Ale jestli jsi unavený, tak na to servi. Já jsem jenom myslel, že zkusím štěstí, když jsem se konečně protáh, prdel. Ne, já tě rozmrdám a pak ti nechám, pak ti tam... Nechám, no jasně, já ti tam nechám Maxíka. OK, no ale jedeš teda nebo ne, já jsem jelou Jacku. Já nemám žádný plán. A chceš zase do jelou Jacku? Nebo tenis, nechceš tenis? Nebo tenis, počkat, ale to, na to jsme tři jenom. No počkej, takže nejedeš bojovat nebo, jako, nebo nejedeš ale na zápas? Vezeš tu Maxíka a já si pro ně můžu přijet, jestli chceš. Jdeš ty. Jakože si to dáš s Maxíkem, jo? Jestli ty spěcháš, vole, do postele, že jsi unavenej, což já chápu, tak klidně, vole. Ale no, s Maxíkem si dám třeba partičku. Dej si to s Maxíkem, já už jsem unavený jak prase dneska. Ta boží pes je fakt vypnula, jsem fakt vyhrál o prsí 11. holky. Voj, cože ty zvrhlej bastarde? Čkurva. Jakože 11. holky nemají kozy, víš? Říká to o tajkách, je rasistický. Ty jdu pro toho Maxe, kamaráde, jsi unavený jak zmrt, už prosím tě, zalom to někde, ty vole, že zavřou za pedofíly, ty smraďochu. A jedu, kam mám jet? Tu ke Kurtu jedu rovnou teda. Nebo jo, já ti hodím ke Kurtům. Tak to nikdo nedělá hovno, počkej, vole. Počkej, takže ke Kurtům mám jen, kurva, nebo kam? Jo, ke Kurtům. Rozumím, bujon, čau. Pablo, neměl bych být u Vanily spíš? Tak ve Vanila to je... Ve Vanila už se to dořešilo, ne? No, že teďka volali na Vanila, ať někdo přijde, nebo nevím. Pak, tak se tam běž zeptat, jestli tě potřebujou. S tím, že tam získá nějaký info, spazitky tam projedou, zajímavý lidi, víš co, jasný. Tak dál. No pokud budu moc, tak klidně, já se vám potom ozvu, když tam... Ty kartulko nemusíš, vole, ty jsi zrovna pracovitý, vole. Já tam nemůžu. Já vím, ale ty pomáháš až moc, chápeš. Ty pomáháš jinde. Zně. Jo. Já dneska jsem viděl Kastaňu. Jo. Já byl u mě, no, a stěžoval si, že otvírám v jeho otvíračku.
Tak jsem mu řekl, tak jsem mu řekl, že otevřu o hodinu dřív. Já mám dojem, že jsem ho potkal v bance, jinak dluží nám ještě 10 táců za to, že jsi zabil a jsem dělal kalhotky včera. Tak mu zavolej. Jsme tu zjel. No, vidíte dokonce 3-4, jo. Takže Roadman a vy tři zítra pojedete, zavoláte Jamalovi. Jamal vlastní myčku tady. Jamal! Potřebuju tam taky lidi dosadit, chápeme se. Chcete, dám vám číslo na Jamala. Jo, dej jim číslo. Řekněte, že jste ode mě a oni, no, jestli jim buchte. Řekněte kdy a počíte, volám i Godzilla. Akorát, já nevím. No, čau, přijď. Počkej, to je nějaký plynovod, ne? No, spamuju ti tvůj soukromý e-mail, protože jsi kokot, vole, a nemůžu tě probudit. Přijď, Quenelle. Jo, Barney, už ti věřím, že jsi cvičil jogu, co ty za sračku. Pojďte za mnou večer. Řekni mu, že to říkám a já, ať přijde Quenelle. No, tak už se těším na tu pozici Tigra. Přijď do Quenelle, dostaneš peníze, prej. Přijď. Jo, dobrý. Nejdřív řekl, že přijď. To číslo GG. Však, tady je bankomat, Pablo. Já mám limit na kartě. Hodíš mi to číslo, toho já Jamala? Já hodím ti to číslo. Jamal, jo? 749-1-7-1. 749. Hej, Barney, masu výplatu, jep. Skopu sáčno, co může do Kyjeva, nevím, jestli už to někdo napsal, pak hlavní velitel čečenské armády je mrtvej už. Hlavní velitel, jo. Jsem viděl, no ježišmarja, já budu se dělat vole. Ty kokote, hej, chápete, že poslední vole bylo ještě předtím, než Putin zahájil útok? A teďka budu muset zít všechny tady tyhle 3 dny, co se staly a nějak z toho udělat prostě nějaký zhrnutí? Můj bože. Tak vyběr. 70 hadrů mám na účtě, to mě poser. To vypadá jako Vagos. Záleží, my se ti za to hodně vděční a podporujeme tě. To je hezký. To je to nejhezčí, co jsi kdy napsal. A svaloukám. A víš, že 72 hodin chrábři Ukrajinci bojují a hotovo. Tak jako musím nějak bodově, že jo? Musím říct, proč Putin zaútočil, dá tam ten proslov, proč zaútočil, jak na to zareagovala Evropa. Jak ty boje probíhají. A pak tam zmíní všechny ty incidenty asi a no ty vole, onich je hodně těch incidentů. Budou 2 vole, jedno klasické a potom Ukrajina speciál, nemám ani na to klasický. Tenisky, to bylo lepší. Nazdar, Pablo. Kurva, ty tenisky se líbí snad jenom Phoebe, to je hrozný. Tak o to ti dá, ne? Jo, my jsme ti říkali, že ty tenisky jsou hrozný. No, jako jo, o tom jde, protože jsi nekoupil, že jo, ale jediný, budu si muset koupit nový. V košili se jmenuješ, Fernando? Když se mi vysmála i senior macho. Ale vypadáš dobře jak svině, ale ty tenisky jsou prostě úlet. Tady máš výplatu od rodiny Barney. No, co super? Připísk, ty vole. No. Do hovna. No. Líbil se jim, jakým způsobem si říkal, vyvala si na... No? Vyvala si na lova, tak se rozhodli tě odměnit, no. Tak doufám, že to je no pro tebe motivace. No tak to pojďeš, prdel, ty vole, to je peněz, to se pochču. Nukdo, prdej, držte jdu do bankomatu, nevěřím nikomu, ani vlastnímu bratrovi teď.
Ty vole, kolik jsi mu dal, že takhle vyvádí? 10 ásů dostal. A kvůli tomuhle takhle řve, jo? Jo, no. To mě pochčí. To mě pose. Je vidět, že už nemá vůbec prachy, úplně, vole, nosí hadry jak nějaký vidlak. A víš, co dneska to zajebal? Se. Vypadá, když smaká mekáči, že jo, kokot? Jo, no. Dneska zajebal, že se mu líbí v Yellow Jacku. Poslouchej, co jdeme si do tvojí výplatu tenis? Co? Hnedka, jak se ti nabih, vole, normálně vážný výraz. Hele, kde je ten Maxík? Já jdu na ten tenis zase už. No, nejdeš na ten tenis, když se mnou, ty kreténe, pojď. Pablo, aha, klidně... Tomu říkáš no, kreténe, vole. Pablo, ty si, ty máš GPSku ještě na satelitu, že jo? Aha. To je složitý. Jaký satelit, co? Dej si fullscreen a můžeš jet s náma. Webku. Víte co, já, hele, já vás pošlu za headem, jo? Já vás pošlu za headem, pro dnešek to vypnu. Já už prostě jdu chillovat. Chci si vypnout ten softbox, protože mám pocit, že mě to jebe do těch očí úplně extrémně celou dobu. Jdeš s náma nebo ne? Dobře, jdu s váma jenom. No tak můžu jet takhle s váma. OK. On nestreamuje, tak za Pepou, tak za Pepou to pošlem. Jo, Barney. Jo. Dobrý, tak jeď tady doleva. A dám ti to tady co, do... Já to ukážu, jestli jedem do skladu jenom. Jestli jedem jen do skladu. Tak by bylo fajn, kdybyste se koukli. Aha, tak to jdu přesně na... Počkej, on je taky off? Kurva, jsem jen mě musel zjet, co? Píč. To je, co to posíláš, chlapíčku? Píčo, no. V klidu, v klidu. Já jsem tam. Z nějakýho důvodu tady jsou nějaký jakty, seru do huby, který kurva, vlastní tady se taky ruští miliardáři a momentální lokace. What the fuck? Ty pičo, že by to zašlo až tak daleko, že by těm miliardářům rozmrdávali to jachty, jo? To je úlet, to je šílený. To je posral. Tady. A tak tihle oligarchové jsou jako z těch řad civilistů. Dobrý. Lidi, kteří za to můžou nejvíc, no. Podle mě mnohem víc než některý vrcholoví politici. Jak jsou napojení na toho Putina. Na, pojď, budeš to potřebovat. Další výplata! Ty jsi mu dal klíče? Ne, dal jsem mu prachy. No ale! To co je, kurva? Naposledy, když jsem měl jí odchobrovat strávu, tak mě vzali, vole, vaši chlapi, takže, vole, no, on tam co je, se děje? Je tam papír, který, vole, musíme podepsat a já ho podepsat nemůžu, protože kdyby na to přišli, tak už se nepodíváme. My jsme se o tom bavili, vole. No, co napsal na Nika? Cože? Tady je no. To napsal na Nika. No, a tady je ta smlouva položena. Aha. Ha, vítejte v našem! No pecka, zbytek si můžeš nechat. Ty vole. Super. Počkej, JJ, a to je tvoje? Jo, tohle je teďka moje. Tady tohle bude teďka plný trávy. Jo, viděl jsem už ten od rodiny. Jo. Jsem si myslel, že to je prodej na vánočních stromků. No, tak tohle to bude snad úplně stejný. No paráda. Ale ty teďka mi budeš muset... Budeš muset mi teďka dát přístup do počítače, myslím, Barney. Rozumím. Nevím, kde se to dělá tady, ale... Podle mě tam, kde jsem to ujednal. Jo? Hele, a rodina o tom ví? Ani hovno skurvený. Je to tam nebo ne? Není. Tady, počkej. Tady máme mluví... šatnu, tady máme šatnu, pánové, kdybyste potřebovali. Mhm.
A zpráva, k? Jmenovka zvonku, vole. No, jmenovka zvonku bude, vole, nevím, vymyslíme tam nějakou fejkovou společnost, ty vole, jo, třeba oblečení, pro chudé, pro sirotky. Ne, víš co, chtěl by to možná název nějaký firmy, která je třeba zaměřená někde, vole, píči v Holandsku, nebo ve Švédsku, nebo vole, v Estonsku, nějaká úplně totálně, vole, chcanka. Vyhul, minhul, SRO. Jo, tak to by tam přesně ty spolubydlící. Nevím, proč to je nazvaný kurva spolubydlící, ale pro mě za mě. Tohle vydrž, tady to takhle, jasný. Do tohohle bych investoval. Ty vado. Dobrý. Mute, tak jako tady jde jenom o to, aby jasný. Lidi nevěděli, kde přístup. Je ta pozice, no. Super, jenom oni mi... O co jde? Oni mi dali teďka zatím jenom jedny klíče, takže já potom zítra udělám, vole, náhradní pro tebe, jo? Rozumím, každopádně... Datum splácení je, vole... Co to je, píče? 14 dní, ne? 13.3. Jo, to pak normálně zaplatíme. Rozumím. Pecka, a tady by měl být teďka... Andrej, pítko, ty vole, končíš. Tak to jo, děkuji za 50. Sice jsme menší firma, ale rozhodli jsme se taky trochu podpořit a všem. Kdo finančně podpořili Ukrajinu, rozesíláme tašky zdarma vys. Bomba. To je hezký. Nejdražší platinka, dobrý, naše co tašky jsem zjišťoval, za tvojí kačky. Co jsem zjišťoval, ty vole, tak... To je hezký. Když do toho teďka vrazíme... Vážím si toho. 25 litrů. Kura mě vedro. Tak s tou bude mi 75. Hele, kolik mi dáš za výživnou vodu? Jak za výživnou vodu? No když ti budu vozit výživnou vodu, tak kolik mi za to dáš? Kolik ti dávali u nás? No, u nás jsem to dělal zadarmo. No takhle. No... Ty vole, to nevím. Já, víš co, já nevím ani kolik ta výživná voda stojí, ty vole. 30 za kus. 30 za kus? Když chtěl 40? No tak to je paráda. Klidně 35, hele. Jo? Tak jo. Klidně, když uvidíš nějakou tu vodu, tak ji kup a si ji vememe od tebe. No super. Jo? Že oni, já teďka čekám na kluky, který si mě vemou do parády a ukážou mi, jak se dělá jakoby komplet várka jedna. Takže klidně Barney, vole, jestli máš čas, můžeš jít se mnou, že se to naučíme. Nebo teď? Nebo teď? No teďka někdy asi. Někdy, nevím, kdy. Říkali, že se ozvou. Jako je to teď, nebo teď po kupovat? Já, ne, tak meči. Dobrý, tak až zítra prej, až zítra. Během. Já bych se taky koupnul docela. Tak prej až zítra, ať mi napsal na mail. Sebastian. Dobrý. OK, Bane. V tom případě, já jdu asi na ten tenis, vole. S kým jdeš hrát tenis? No s Maxikem, nebudeš ty? Jo, takhle. Já tě zničím, nevím, vole, v tenisu. Já nevím, počkej, ty jsi mu říkal o tom tenisu, nebo ne Maxikovi? No řekl jsem mu a pak vyběhl z auta, že tady, že má být ve Vanilla, no, tak asi za stolik nechtěl, no, tak klidně běžte vy dva spolu. Můžeš jít s náma klidně, jestli dej Max. Já se budu dívat. Hej. No, mi to stejně moc nejde. Takže já se na to zase stejně za chvíli vyseru. Tak na 30 je jenom narychlý. Kurva. To můžem, no. Já jsem, porazil jsem Čokapika. Čokapik to hral jednou, ne? Jo, jste, no. Okej. Okay. Proč myslíš, že jsem to vypl? Host Maxík Pok? Okay, jak se jmenuje? Jak se jmenuje Maxík?
Saet, OK, Nuget, hostí tam Saeta, jo? Já si jdu jenom pohoňkávat nad tím, jak oni hrajou tenis. Jsem vyplácel jak hovado, musím dělat vole ještě. Takže uvidíme se zítra dneska teda a... Sejď mi do obchodu s oblečím, se převlíknu. Uvidíme, co bude, za roleplay, uvidíme obecně, jo? Tak jo. Tak dobrou, lidi. Dobrou noc, přátelé. Děkuji za veškerou podívanou od vás. Moc si vás vážím. Ahoj.